Santy umí karate a má kudlu, no. Bacha na něj. A má krumpáč evidentně. A nebo to těží holejma rukama. Ještě větší drsňák než Chuck Norris. Těží ocel. Ocel, že jo, těží. Holejma rukama. Tak. Tohle, třeba ty stromy v tom skladišti byste mohli pokácet, co vy na to, ne? Možná, že by, třeba, proč ne? Když už jsme teda začali stavět jakože tu nějakou obranu tady, tak i tady jakože něco postavíme asi. Počkej, to uděláme, možná to uděláme jako... Víc takhle. Nízký stav jídla. To si ta hra všimla až teďka? Že mám nízký stav jídla, nebo jako co? Ne, to je návštěvník, aha. To je nízký stav jídla. Kolonii přichází další víc z věc frakce Unie Toxo. Jmenuje se Charolousa. To je ústý jméno. Zdá se, že má pár věcí na prodej. Přijde do vlasti. Nazdar! Kdo je vůbec náš nejlepší socialista, teda socializátor, teda intelektuál? V čem to je? To je... V čem je socializace, sakra? Vyjednávání, přesvědčování, manipulace, vůdcovství, rozveselení ostatních. Okej. Nula? Ghost. Ježišmarja, ghost, neumři mi. Ty jedinej umíš asi mluvit. To je ekosklad. To je bio, ekobio. Jo, židle by to chtělo, co? Na sezení, ke stolu. Jo, vlastně my nemáme ani židle, protože jsme úplně největší ty lůzři. Stoličky, budete si jít na stoličkách, tak. Co v tom vědeckým tom? Jak seš na tom? 11. Ty krás. V tom se nedá nastavit priorita, že jo, takže musím odebrat prioritu ode všeho jiného. A on je vlastně horník, aha. A teď snad začne to. Hele, už máme tohle, už budeme mít na postel, možná někdy až tohle. Na spacáky budeme mít, OK. Kolik stojí spacák vůbec? Ne. 40. Tak. Z velbloudíků. To je divná alpaka. To je divná alpaka, ten velbloud. Počkej, Ghost, přestaň si hrát tady s kamením a když to vysílat na Mars. Pemikán. Co má? Bylinné přípravky. Psychovníkový čaj, to možná budeme potřebovat. Ikvu. A kmenovou čelenku z látky. Tak si trhni nohou a táhni. Můžeme prodat ježíka. Můžeme darovat něco. Hele, my jim něco darujeme. Darujeme jim ježíka. Ne. Co jim darujeme? Oni nic nechtějí. Tak jsem myslel, že jim darujeme... Proč nechtějí jídlo? Třeba maso jako. Tady máš maso. Zkazí se ti, než dojdeš domů. Výborná nabídka. A když si vezmeš jedno, druhý dostaneš zdarma. Máš rád kočky? Ne. Já totiž ano. To je dobře. Tak to jsem rád, že jsi kapibara. Tak nic, no. Tak nabízet dary nebudeme. Počkej, jestli se k nám přidat holka. My můžeme zajmout a pře to, ale to je jedna ze dvou frakcí, se kterou máme aspoň neutrální. Počkej, nevytahuj tady žádný luky. Naši kolonisté vymysleli novou hru. Hoďte šutrem po Santim. Kdo se trefí do hlavy, dostane 100 zeditů. Hele, budeš tady streamovat Warhammer? Streamu jenom ještěry. Občas. A z toho chodí záznamy, už asi 3x nebo 4x byly záznamy na YouTube, takže ano, streamuju i Warhammer. Jsem přišla po Santim. A to se vyplatí, Horste.
Koule má Ježík. Ježík má koule. Jsem přečetl špatně něco. Ne. Koule? Má Ježík rád kočky? A ne. Nic, dobrý, jdeme dál. My to pak uděláme tak, že tady vytvoříme další extra místnost a to bude kuchyně. A nebo vytvoříme tady kuchyni. Spíš tady, tady uděláme ložnice. Tady uděláme kuchyni. A z tohohle bude společenská místnost. Takže vlastně to bude mít blízko do mrazáku. Ježíku, proč spíš v mrazáku? Už tam je větší teplo než venku. Ach jo. Už si nebude moc dělat moc velký jako zásoby. Koule, má Ježí koule? Asi ano. V pohodě, Brambore, jde, měj se, čau. Jen tu hru nesmíš brát tak vážně, tady jde o to mít jenom srandu a čílit se nad tím, že nemůžu najít záložku, to je... 10 nám už bylo, ne? Ale jaký spousta lidí si asi jako neuvědomuje, že půl... Že, a to dělá většina streamerů a youtuberů, ne-li všichni, že... Hele, dej to můj pemikan, ty louzo, že všechny takový ty trapný, hloupý situace, ty jsou většinou nahraný. Ty vznikají schválně, takže jenom tak jako na okraj. No to nepokáce, co jste dělali celý den? Házeli kameny na Santyho. No. Vypadni louzo už. No. Hele, šajt. Já nevím, jestli to mám pustit, ale možná, jo? Jenom trošku. Doufám, že pro všechny z YouTube, doufám, že mi to nezaznamenáte jako copyright strike, děkuji. Sranda musí být, ne? Tak jo. Ty jo, hele Ježíku, aby si tě nespletli tady s tím alpačím masem. Aby si tě jako nespletli, hele. Jo, aha, já to vybírám až teďka. Co? Aha, ok. Zdá se, že tu na nějakou dobu zůstaneš. Hongabe si myslí, že bys měl dát této frakci, jo frakci, nějaké jméno. Jak by se tvá frakce měla nazývat? Hongabe si rovněž myslí, Hongabe, nepřemýšlíš nějak moc, jako, že bys měl dát nějaké jméno i této osadě. Jak by se tato osada měla nazývat? Takže, to bude, jo, dostali tě banditi, no jo, jedle hrdině bránil kolony a dostali ho banditi. Jak by se měla jmenovat naše frakce? Kamba Alliance. To zní dost debilně. Jo, dobrou, Brambore, jde, měj se, čau. Má někdo nějaký nápad? Má někdo nějaký nápad, jak by se měla jmenovat naše frakce? A napadá někoho, jak by se měla jmenovat tahle osada? Nemocnice na kraji města? No což? To je divný název, no což? Ježíku, to není tvůj nejlepší název, jako. Ponožka? Ponoska? Přestaň zpěvovat Ponoska. Zedov. Ne. To ne, to je divný. Doktorovi Zedáci. Pff.
něco, z čeho čiší primitivnost. Protože všichni jste tady takový primitivové. Ani neumíte udělat postel nebo židli. A židli udělat je docela těžký, teda, co jsem slyšel. Nebo není to jednoduchý. Fuj, teď si kákl internet, menší lak, OK. Debilové. To by se dělo. Kámen, něco s kamenem. Kamenná ohrada. Kamenná ohrada. Osada se bude jmenovat Kamenná ohrada. OK. A naše frakce se bude jmenovat Osada druhá vlevo. Kámen zde. Kamenná ulice. Naše frakce se bude jmenovat Musí to vystihovat to, že jsme míru milovní. Ale taky je rozřežeme na kousky, když nás budou štvát. Tvrdí divočáci, ale to není špatný. A možná bych to nechal jenom jako divočáci, to je lepší. Divočáci, tak zatím divočáci, přichází noc. To je v tom RimWorld stylu, přichází takový ty podivný názvy, kamená, doba kamená, co to je, jako... Já mám nápad, jak pojmenovat jednu kočku. A pak mám nápad, jak nepojmenovat jednu kapibaru. Jo, poslouchej Darlona, jeho svrblý banovací tlačítko, protože už dlouho tady nikoho nezabanoval. Od té doby, co jsme začali, tak vlastně nikoho. Takže... Ale necháme to na divočácích, OK? Tak, OK. Naše frakce jsou divočáci a tahle osada je Kamenná ohrada. Tak, už jsme se mohli jmenovat jako Kamenná osada. Jako osada, Kamenná osada. Ježíku, přestaň mi žrat prostý jídlo. Co je řápková? Zametá džungli. No to je dobře. Je zamety. Boraxi sesky tady pěstuje. Santi zkoumá. Je škoda, že... jo, tady stolky, židle, jídelní křesla, komody, skříně, OK. Jo, víte, co bych mohl to ještě? Mi tak napadlo. Produkce. Pracovní místo, když už, že jo. Tak, a třeba přidat úkol. Ubali joint. Co za to potřebuju? Dřevo. Sice taková úplně zbytečnost, ale... Dobrá, nebudeme to, uděláme, nechám to tady, abych na to nezapomněl. Vyrobíme krátký luk. Ten se dá dělat, doufám, jenom jako ze dřeva. Jo, dobrý. Jako nedivil bych se, kdyby to v té hře šlo dělat jako ze stříbra, to bych se fakt nedivil. Vyrobíme dvakrát luk. Bude lepší, když budeme umět ostřelovat. A je prostě pitomý, že oni tady nemůžou mít luk a zároveň nějakou zbraň na to, na blízko. To je pitomý. To se mi nelíbí. Tak, kdo se hlásí dobrovolně na lov nosorožců? Tady je bobulí. A určitě nejsou vůbec otrávený. Za co dáváš ban? Tak, všichni mají co dělat, je v pořádku, ano. Ty židle jako, to jako nikdo nedodělá? Kdo to dělá? Kdo vůbec staví? Kdo staví? Ghost a Hongabe. Ghoste. Počkej, proč? Můžeme říct někdo, proč Ghost tady, prosím pěkně, seká palmu?
Když Ghost nemá nastaveno lesník. Vůbec. Má to na nule. A ke všemu vyšší prioritou je stavitel. To znamená, i kdyby tahle byla jednička, tak musí prvé dělat tohle a dodělat tohle. Co? To? Je za blbost? Já říkám, oni z té alfy 18 na alfu 19 totálně rozbili činnosti. Ale totál. To fungovalo dobře. V rámci možností. Ale pak to totálně tak rozbili, že... Nesmysl. Třeba kácí palmu, aby měl dřevo nastavení. A co tady to dřevo jako? Tady je dřeva dost? Tady je dřeva dost. Máme ocel? Máme ocel. Dobrá. Skládku uděláme tady, protože sem se nedá rozšiřovat a tady se budu rozšiřovat takhle touhle, tímhle směrem takhle. A takhle asi. Bych to viděl. Nahoru už moc ne. To je blbý tohle, no. To pak může přestěhovat, to je jedno. Ale, takže tady uděláme skládku. Skladiště... Jo, dobrá. Ta palma byla blíž. To bylo moc daleko. Ne, Číča, to je moje prosté jídlo! Číča pitoma. Žere mi prosté jídlo. Už jsem myslel, že se mi kazí dřevo, protože... Ne, je pod střechou, tak se mi nekazí. Dobrá, a my budeme začneme stavět asi ty... Hele, počkej, pasti můžeme vlastně. Se možná mohl postavit dál. Co kdybychom udělali jako zabezpečení? Tady jako takhle třeba. Tady jednak. Tohle jaký nedostavil ještě. Ne, jsem ne. Tohle jaký nedostavil. Sem. Sem a sem. Já doufal, že když to vydají, že to bude víc vyladěný, jako že si vezmu nějaké ponaučení z modu, co dělali lidé, aby to bylo hratelnější a uha, něco špatně. No, ta 1.0 je vlastně 19 furt stejná. Tam se nic nezměnilo, jenom prostě udělali, vyladili nějaký bugy, to je všechno. Tahle hra je podle mě, jede ve stejném duchu, jako jede třeba City Skylines, jo? To znamená, ona vám nabídne jakýsi základ, ta hra. Ta hra prostě nabízí nějaký základ, sloní, super. Nabízí nějaký základ a nějaký jakoby sandbox a ten si můžete rozšiřovat a navyšovat pomocí těch módů. Podobně jako City Skylines. City Skylines samo o sobě je fajn, je dobrý, je hezký, vydrží vám nějakou dobu, ale po jaký té době byste rádi prostě tam přidávali spoustu modů, protože si řeknete, a škoda, že tohle neumí, že ta hra neumí tohle, a škoda, že ta hra neumí tohle, a tamto, a tamhle to. A oni to dělají ve stylu, že ta hra to neumí třeba, jo, ale umí... OK, jsou říct opice. Jo, tady, počkej, to jsou jako všechny opice, jako opice jako množné číslo, nebo jednotné číslo, no, uvidíme za chvilku. Ale... oni se z těch třeba v rámci Cities, ty módy, oni je pak implementují občas některý v rámci DLCček. Dejte tam 13 euro, abyste mohli hrát jako, že tu věc, která byla dřív zadarmo mod. Ale Reworld na tom je podobně. To je prostě nějaký základ a je rozšířený jako milionama různých módů. Upřímně... Je to asi lepší varianta, protože kdyby teda nebyly módy a oni měli udělat všechno, tak to neudělali, protože ten tým je strašně malý, že jo. Takže je to lepší takhle a každý si vybere, co tam v té hře chce. Já si chci třeba teďka zkoušet jenom tu vanilu. Fakt jako,
jenom ten základ. A pak třeba postupně nějaký módy. I když já teďka, jak to vyšlo, tak to možná bude snazší, protože nebudou vycházet tolik nějaký jako nový verze, zásadní nějaký verze, ale dřív to nešlo, protože vyšel mod a může to rozbít něco, nebo bych se musel vracet, downgradeovat a prostě já, když už něco natáčím, tak to chci, aby to jako dojelo, aspoň technicky, to, že se na to vykašlu, to je jiná věc, ale technicky, aby to šlo dohrát prostě. A to, že mi to zničí nějaký save, už se mi stalo kolikrát, že prostě jsem měl savey u her a nešlo je dohrát, protože prostě vyšel patch a ta hra je tak pitomně navržená, že když vyjde patch, tak se rozbije save. Tak to už se mi stalo třeba kdysi u Pixel Piracy. Vlastně. To bylo vždycky. Ble. Ty vole zdar, no ty vole nazdar. To je pozdrav. Já si tě pamatuju z YouTubeka a nejenom na tebe narazím na Twitchi. Hustý. No já jsem furt na YouTubeku. A máš chat pro všechny, ty jsi zlatej. Myslíš jako, že bych to měl pro ty 4 subscribery, co mám, nebo? Okej. Okay. Jo. Jo, já neříkám, že to tak je, Housenko, já jenom říkám, že to jako si myslím, že jak to je. Mountain Blade, no, je podobný. Jo, počkej. Jo, jedna opice, fuj, ok. Psychické šílenství, běsní po krvi. Běsníš po Boraxisově krvi? Nebo třeba po jeřábkově krvi? Nebo jeřábkový krvi? Nebo po Santyho krvi? Ghostově krvi? Hele, vezmeme asi Hongabeho. Hongabe! Hongabe a Ghost? Jo, tam je... Vole... Proč tam nemůžeš? Proč tam nemůže? Jo, a to jsou bobule. Já jsem měl označený bobule. Okay. Bobule nemůžou chodit, to je... Vrneme se na opici, všichni. To bude takový gangbang. Opičí... Kde je? Tady je. Jo? A tady jsem chtěl stavit past. Jde po nás. Připrav se. Hrajem. Formaci. Ty vole, vy jste ostrostřelci. Ublejte jí! Na opici! OK, rozejděte se, nic není k vidění. Opice je mrtvá. Jeřábková, vem jí a udělej nám večeři. Budou řízky, opičí řízky s houbovou omáčkou. Nazbírejte někdo houby. Bambus zde, bambus zde, kdo ho postavil v zákopech. Já nevím, kdo tam... postavil bambus. Nazdar Ježíku, jak se vede ty kapibaro jedna? Tak jo. A postavíme tady naše nějaké ubikace už. Počkej. Ne, fuck. To je malý, že jo? To je malý. Jak jsem to stavěl? Počkej, ještě to nestav, ještě to není hotový, sakra. Takhle? Takhle, bude stačit. Už tam dali materiál, to je jedno. Nebo to dáme sem? Mňau. Čau, Roberte. To je morbidní hra. Trošku. Ty nemáš adresu ověřenou, nemůžeš psát všude? Jo, takhle. Jo, to tam bylo nějak v nastavení, no. Já jsem si říkal, že když bude někdo dělat blbosti, tak ho zabanuju prostě. A bude. Já už nevím, asi na tebe pošlu tatínka. Počkej, máme tady Boraxisova, máme tady Ježíkova tatínka. Teď použijeme teda tenhle seznam, abychom ho nemuseli dlouho hledat. Je to jako kapibara? Je to jako kapibara asi. Ale tatínek tady není. Oh, shit, kobra. Tak jo. Počkej, tady bude dvojpostel, takže tady jsme to možná mohli postavit větší. Ale zbourejte tenhle nesmysl, přemontujte to jinam. Běžte si házet tady sem kameny na Santyho.
postavte to jinak. Ruším, co jsem to a zvětšte to trošku. Tak. Zvětšte to, zbourejte to, zvětšte to. Tak. Podlahu udělejte hezkou, dřevěnou. Tady bude bydlet to, tady bude bydlet, jak se jmenuje, Jeřábková s Boraxisem. příkazy, sklidte, pocákejte, pokácejte. Tak, kolik máme oceli? Ocel máme dobrý. Maso, máme nějaký maso? Nemáme maso, co? Pojďte ulovit nějaký alpaky. Má někdo chuť na ty kobří, kobří jednohubky? Kdybychom si ulovili nějakou kobru. Tady máme alpaku nějakou. Mezi nosorožce to se mi úplně nechce, ale... Tu, tady je, tady je. Budete žrát prostě ty, no. Bobule zatím. Ulovíme činčilu. Hot. To posouvání tím kolečkem je takový... příliš citlivý. Mumlinka bude naštvaná. Mumlinka totiž určitě spí. To zaspala. Želva by nebyla na polívku? Mumlinka spí po práci, takže bude naštvaná, že není na život tady. Měj si Jeřábku, čau čau. Tu kočku pojmenuji Ježík junior. Hele, až budou mít koťata, tak kotě se bude jmenovat... Zas takový koťata jako ne, to vypadá, to kapibara skřížená s kočkou. Hele, Ježíku, ne Ježíku, Eleanor, ty za to? Zahýbáš Robertovi s Ježíkem. Budou divný ty koťata. To budou divný koťata. Chtěl by to uspávat čehadu. Nějakou tu flétnu, že jo. Co ty naše vztahy? Ty jsem ani nedokoukal. Vztahy. Tak. Se ségrou je Santy na tom úplně super. Ghosta má taky rád a Jeřábkovou moc nemusí. Boraxis. Počkej, tady mi chybí furt Hongabe. No tady je Hongabe. Počkej, jak to, že tady jsou jenom tři vztahy? Proč tady nejsou čtyři vztahy, když jich je pět? Kdo tady chybí? Hongabe, Ghost, Jeřábková? A chybí Boraxis. Proč se nebaví s Boraxisem? A tady není Santy. Se nesnášej? Ten přebádá se všema úplně. Je v pohodě. Hongabe, ta nesnáší Ghosta, to je rival. To je blbý. A spacáky bych jim mohl udělat už konečně. Santy, tam se mají rádi. Pouto má k Ježíkovi. Se divím teda. Z Boraxis je přítel, Ghost, aj, Ghost se nemá rád s Jeřábkou a ani s Hongabe, no protože Ghost je, Ghost má, kde je tady, misogyny, takže nemá rád ženy. Ghost, jednoduchý, Ghost nerad ženy, Ghost rád kapibary. A Jeřábková... Jo, Jeřábková je na tom v pohodě. Jak se dá ochočit zvíře? Klikneš na zvíře, třeba tady na toho nosorožce, a klikneš na ochočit. A oni k němu vždycky přijdou a něco mu donesou. Třeba nějaký maso, nebo bobule, nebo cokoliv. A snaží se ho ochočit. A některé zvířata jdou s nás ochočit, a některý jdou hůř. A některý mají šanci, buď to nízkou nebo vysokou, že se jim to nebude úplně líbit a pokusí si tě zabít. Takže si třeba teďka názory ukážeme, jak bude, kdo třeba, Santy ochočovat nosorožce. tak to potřebuješ být kasuár. Kuba, já jsem teďka rozhodl, že zvířata budou, jména zvířat budou přenechána minulým kolonistům. To znamená, ten, kdo měl pojmenování v minulé kolonii, si může zažádat o pojmenování v téhle kolonii, ale pouze zvířat. To je docela dobrý. Taková jako reinkarnace. A možná bychom mohli udělat to, že pokud budou nějak jako moc extra
volných zvířat, tak ten, kdo zemře tady, tak se reinkarnuje taky, nebo inkarnuje do nějaký, do nějakého zvířete taky, takže víme. Na jakou hraješ obtížnost? Průměrnou, tak, aby to bylo jako fajn a občas nějaká sranda. Nic hardcore. Na to mě neužije. Hele, postav tady zeď taky. Tam přece nebudou mít díru v té ložnici. Tak, chtěl by to nějakou tu alpaku teda ulovit. A nebo opici, hele, ulovíme opici. Je, 2% šance. Že si při zranění uděleným z dálky zvětšuje šance vyšší, pokud je lovec blíže, a nižší, pokud má slušnou maskovací schopnost. Maskovací schopnost? My máme maskovací schopnost. Počkej, tady je Hongabe. Kam jde Hongabe? Jo, on loví tu, aha, ok. Dobrá, lofí, jený lov, alpaku. Dobrá, pořádku. Já chci být vůl. Může být vůl, hele, není problém. Stačí se pořádně rozkročit a... Někdo tě kopne a bude z tebe vůl, hele. Počkej, bobule, kolik máme těch bobulí? 9. My máme jenom 9 bobulí. Myslím, že máme 9 bobulí. Sklid. Něco blízko ještě, já nechci, aby chodili úplně daleko. Léčivý rostliny by to chtělo. To je tohle? Ne. Počkej, tady nejsou ty léčivý. To musí být ono, ne? Není to ono? To musí být ono. Ale nevyrostly. OK. Protože ty klasický z toho mírného pásu tady nikde nevidím. Nebo no, to jsou léčivky asi tady. A nebo asi tam, když to pojmenujem jako léčivý kořen, tak Tak já nevím. Příští kolonii chceš být kapibara? Nazdar, Acer, čau, vítej. Přišel jsi akorát tak nakonec. Dobrá. Tak jo, to je naše... Tady chybí podlaha zase ještě. To je naše kolonie... To je všechno nevzrostlý. To je naše kolonie. Kolonie, jak jsme to pojmenovali? Kolonie Kamenná ohrada z frakce... Jak se jmenujeme? Víte, jak se jmenuje? Čekej, to bude tady napsaný. Frakce divočáci, jsme divočáci. Okay. Už půjdeš, Ghoste, tak se měj hezky. Uvidíme se zase někdy příště. Čau. Frakce divočáci, výborně. A jo, to je naše kolonie. Ano, divočáci už, děkuju. Takže, myslím si, že jsme toho dneska trošku udělali. Troška práce, troška srandy, troška všeho. Takže tady stavíme, Jeřábková si zametá ve své budoucí ložnici, výborně. Hele, ulovili jsme. Abych se náhodou někdy nepřeklik, ona ta kapibara vypadá dost jako ta alpaka, že jo? Tak aby jsme tady neměli za chvilku ježíka. A jo. Ještě teda, když jsme u toho, tak kolik já mám tý kůže? Jo, a co přidali, co je zásadní, co přidali, to jenom zmíním ještě, že vlastně dřív jste museli, když takhle tohle stálo 40, tak jste museli mít 40 od jednoho toho typu, jo? Že třeba já bych to nemohl udělat si lehký kůže. Teďka on vezme 15 z toho a pak vezme 25 z toho druhého. Takže to je super, že to takhle přidělali. Tohle stojí 85. Vlastně teďka, sice ne, ale to psali, to udělali, se mi to píše jako, že to nemůžu, ale ono to možná půjde, protože bych to nemohl ani označit asi, já to mám, že mám na skladě, nevím, uvidíme, mělo by to jít, psali to, četl jsem to, tak je to určitě pravda, všechno, co se píše na internetu, je pravda, to necháme na příště.
necháme na příště, radši nebudeme pokračovat, nebo se něco stane a budu muset hrát dál, uložíme.